No jo, no. No, aby ses nezbláznil. Ti něco povedlo zase, viď? Kachna ranního kisu. Linka 210 323 323 je připravená pro někoho, kdo chce odhalit, co v dnešním vysílání nebyla pravda. Vašek připraven, ahoj Vašku. Ahoj. Ahoj, zdravím šílenou sestavu do Rádia Kiss. My zdravíme šíleného posluchače. Ale tak to jste trefili přesně, ano. Aspoň jsme na stejný vlně. Tak tě posloucháme, Vašku. Co je podle tebe kachna dnešního rána? No, já jsem teda nemohl poslouchat od začátku, ale to, co jsem slyšel, mi asi stačilo. Mám pocit, že ten chlapec, co chtěl žalovat nemocnici za to, že ho volal prstíček, si myslím, že asi... Jo, víš to. To přišlo od tebe, Míšo. Ano. Zdroj? Zdroj byl to deník CZ. To znamená, že kachna to nebyla. Ty to pravda, Vašku. Ty jsi hustá, ty jsi hustá. Tak to musela být kachna ještě větší ptákovina než to. Skvělý pokus, krásný nový rok, ti přejeme. Vám taky všem, všechno jen to nej. Děkujem. A jenom takovou, ještě jestli můžu mít To víš, jo? takovou malou poznámečku. Jak máte ten jingle na 80, tak tam máte jednu zásadní chybu. Je Ida. Přátelé v 80. letech nenosili holky legíny, ale elastáky. A bylo to hrozný. Tak to změníme, už to tady píšu do produkce. Já to pamatuju opravdu hodně živě. A neříkalo se tomu legíny, říkali se Hele, elasťáky. už to tady rovnou píšeme, zadáváme, extra pro tebe bude jingle s elasťákama. Už příští týden. Jo? Super. Skvělý Tak jo, postřeh, mějte díky se Vašku. krásně. Taky. A jeďte dál. Děkujem, i ty. Ahoj, díky. Ahoj, ahoj. Ahoj. To bylo skvělý s Vaškem. No jo, no, jenomže tedy ten tvůj klučina, ne tvůj, ale informace od tebe ohledně klučiny, který si Nebyla stěžoval na kachna. bolest, nebyla kachna. Chtěl kolik? 500 000? No, 500 000. Po nemocnici v Plzni? Ano. Ty jo. A neprošlo mu to. Slyší nás někdo další? Haló. Někdo by tam měl být? Jo, slyšíme. Ahoj, slyšíme. jak se jmenuješ? Jirka, Tak já jenom Jirko. tak spíš tak ze srandy. Není to odhalení jakože nepravdy, ale je to kachna. Míša zakvákala a to je přece kachna. Dobře na to jdeš. Ale jo, občas děláme takovýhle podpásovky, ale tohle opravdu nebylo myšleno jako kachna. Tady To ne. můžeme... No, jenom takové jakože spíš ze srandy. V pohodě, A díky pokud- za pokus, to jo. Měj se moc hezky. Zatím, Jirko. Mějte se, no. Taky, ahoj. Ahoj. Jirka to zkusil, ale nevyšlo to. Poslední pokus máte. To nás poslouchají nahlas, Tom viď? si rádio. Aby to slyšel. Tak. Evidentně asi ani neví, že jsme mu zvedli telefon. Haló. Tak Halo? No halo? No vidíš. Ahoj, kamaráde, čau. Tak co? Zdendo, co raní kachna? Já si myslím, že to je s tím benzínem stankovaní, jak se přilbí. Hele, za prvý musíš si stlumit rádio, úplně ho vypnout, protože my tě slyšíme asi 3krát, potom se posluchači nevyznají v tom, co říkáš nebo neříkáš. S benzínem, jo. Tady kolega poslouchá. Děkuju, v pohodě. S benzínem, Zdendo, tyjo. Počkej, co to bylo? Já taky nevím, co jsme říkali o benzínu. A nebyla to vůbec. Terka? Myslíš, že to říkala Terka, Asi Zdendo? jo. Ve zprávách. No, teď myslím, jo, myslím, že jo. Je, tak člověče, Terka neměla zadáno, aby kachnila. To znamená, že to musela být pravda. Aha. Jo, Dobrý. nevadí, díky za pokus, Zdendo, pozdravuj parťáka. Díky. Jasně, je to lidí. Ahoj, čau. Ahoj. Třetí pokus, Amoro, nic? Dej ještě jeden. Jeden Jo, tam to člověk nebyl tomu- pokus. To je nejdelší odhalování ranní kachny ever, tohle. Kysáci to musíte. Poslední šance. Radio Kiss, kdo tam je? Ahoj, tady Martin. Ahoj Martine, tak pojď to rozseknout. Co bylo ranní No kachnou? já si myslím, že dneska kachna nebyla. No počkej. Ne, jo, neraduj právě. se. Neraduj se, kachna byla. Já se raduju, že jsem vás dostal. Ej! Ale úplně všechny. Já vám to za chvilku řeknu. Martine, promiň. Jo, nic se neděje, mějte se pěkně. Taky. Ahoj, čau. Ahoj. Tak za chvilku se dozvíte, jaká obří kachna prolétla éterem. Posloucháte Radio Kiss. Já mám dneska takovou radost, že to vyšlo. Jo.
Všechno mačkal najednou. Ale je pravda, že si nás teda, Romane, převez úplně všechny. Oba dva taky. Já musím říct, že ano, přesně, chytli jsme se oba s Míšou, až musím říct, že to byla za mě jedna z těch větších kachen. To která teda. fakt jako... Totiž našlo se asi, nevím, tak 5 posluchačů, kteří se ozvali v hlasovce. Ale to je nějaký divný, ne? Tohle zní to nějak podezřelé. Romane, dobře si rozmysli, jestli dnešní ranní kachnu odhalíš, protože jakmile se to stane, už ti nikdo nebude nic věřit. Nikdy. Dnes mezi 6 a 7 ráno jsme oznámili, že nám Italo Brothers složili hit. Jo, máme hit od Italo Brothers. Já jsem byl tak šťastný. Já taky, no ale to byla kachna. Strašná. Takhle, já jsem se zeptal Dannyho, jestli to tak můžu udělat, aby se nezlobil, protože ten hit nesložili Italo Brothers, ale DJ Danny dal to na Spotify, na YouTube Music a tak dále. Byl to song, se kterýmu pomohla AI. To i uslyšíte, protože ten zvuk není úplně dokonalý, no. Takhle to zní, no, Italo to nejsou. Ale dobrý pokus. Já se omlouvám, tyjo, takových nadšených kysáků, co se ozvalo. Mě totiž připomíná hlas. Ano, to tam je, proto mi to taky nepřišlo. Ano, těch Italo Brothers. Jo. Taký mladiství. Radio Kiss. Dobrý, veď? DJ Danny. A ne Italo. Ranní kachna. Playing hits that make me dance. With every song, you give me a chance to feel the groove, to sing along. Radio Kiss, you make me strong. Oh, Radio Kiss, you're the beat in my heart. From the first sound of morning till the day falls apart. With your tunes and your vibes, you keep me alive. Oh, Radio Kiss, you're the rhythm of my life. The rhythm of my life. When I'm feeling down and all alone, I just tune in and I feel at home. Your DJ's voice is like a friend on Radio Kiss. The good times never end. Oh, Radio Kiss, you're the beat in my heart. From the first sound of the morning till the day falls apart. Tak chytlavý. Your tunes and your vibes, you keep me alive. Oh, Radio Kiss, you're the rhythm of my life. To je náš konec tohle. Jestli tohle udělá AI za pár vteřin, tyjo, tak co bude potom se zvukařem a producentama? A jestli my to nepoznáme. Romane, je ti jasný, že já jsem to opravdu uložila do playlistu Kissu. Jako Italo Brothers. Já jsem se napálila. A kysáci jak chválili, hele. Děcka, to je pecička, Je to dobrý. To je těžký nářez, jak tam začali zpívat to Radio Kiss, tak úplně husí kůže až na zádech. Já se vám omlouvám, že jsem si vás také dneska povodil. Jo, Romane, už ti to chodí. Všechny ty hlasovky, co teď přijdou, tak si se stříháš sám, jasný? Ježiš, to je tak hezký den dneska. Já s tebou nemluvím. Pátek, všechno se povedlo dneska. Romane. Ranní kachně. Všechno se povedlo. Jo. Nepovedlo se nic, podívej se, kolik kysáků si naštval. Člověk tu sedí, utírající slzy, smutný, zamyšlený a zničený nad tím, že zjistil, že Roman je lhář. Anděli, anděli, tak za tohle skončíš v pekle. Dostaneš flákanec. No, Romane, ty hade. Ty hade. Víš co seš, anděli, kdyby to byl tuna. Seš had. Jsi slizkej had. Nemám tě rád. Jako ve zrádcích. A kysáci, kdybyste viděli Romana, jak on odepisuje na ty e-maily. Dneska dobrá kachna, Romane. Díky. On se ještě u toho vždycky tak tváří. Pokud jste naladili až teď, tak já jsem dneska kysáky a i Míšu s Patrikem dostal v tom, že jsem říkal, že nám Italo Brothers složili song. Já totiž od DJ Dannyho, to je český DJ, dostal včera e-mail připomenutí, že složil přes AI krásnou písničku pro Kiss a mně ten hlas toho zpěváka, té umělé inteligence připomněl Italo Brothers. Tak jsem si včera říkal, jo, já je dostanu. Dannyho jsem se zeptal, jo, jestli jako se nebude zlobit, takže doufám, že je s tím v pohodě. Já tady u toho normálně na stavbě žasnu.
Čus, šnorchl. Jemu se líbil ten song, on fakt nebyl špatný. Nebyl špatný. Ale nejsou to Italo Brothers. Že by kachnou byly ty AIčkový Italo Brothers. Jo. Bylo docela dost znát, divím se, že to nikdo nedal. Proto jsem to teď pustil, protože byli tací, kteří to opravdu odhalili, no. Takže... Jenže v rámci soutěže je i to, kdo se do ranní kachny dovolá a bohužel nikdo, kdo se dovolal, ji neodhalil. Romane, zase jsem ti to sežral, já už se na to fakt vykašlu. Nekamarádím s tebou, přestávám poslouchat Kiss a poslouchám dechovky. Nazdar. Počkej, Jardo, neodlazuj, ty mi tady hrajem běžně. A i pro tebe. Romanu, ding ding dong. Bing bing bam. Ahoj, Michael, vítej. Ahoj, dobré dopoledne, já vždycky, když to hraju v tom svém playlistu tady 10 až 14, vždycky se na vás vzpomenu, jak jste to tady jako takhle pálili. Ding ding dong. Nejsi jediný, kysáci se nám pravidelně ozývají, když tahle písnička je v playlistu. A já mám pocit, že to už jako takhle navždy zůstane, víš, prostě tam pod tím Romane budeš vždycky podepsat. No a co jinak, jak jste se tady měli ráno, co? Ale ráno bylo dobrý. Myslím, že jo, Michaele, už jsi slyšel ten nový hit od Máme Italo novinku. Brothers? Co? Millennium Explosion, Italo Brothers, kteří mají radost. Jo? No takhle, budou tam, to jo. No ne, já myslel jako, že mají nějakou novinku pro nás. Jo. Novinku pro nás, jako oslavu toho, že budou vystupovat na akci Millennium Explosion, složili hit samotnému Kissu. Tak jako bylo 90s Feels Like Home, kdo to platil? Tohle. To dělali oni. Dělali z radosti. Chceš aspoň kousek? No jasně. Ty bláho, je to dobré. Už jenom ten hlas toho hlavního týpka, teda. Woke up this morning, turned my dial. Found the station that made me smile. Počkej na refrén. From sunrise to the starry night. Radio Kiss, you're my guiding light. Oh, Radio Kiss, Já už vím, co to je. Co to je? To znám ten hlas. Odkud? Z počítače. To je dobrý, hej. To totiž, Michaele, dneska byla ranní kachna, já jsem tady povodil Míšu s Patrikem, že máme nový hit. Hele, oni mi to normálně zbaštili. No, hele, jako kdybyste možná neudělali ten úvod, ale já už jakoby znám ten hlas, to AI dělá takové, jako že je to přes kapesník a vzadu tam slyšíš takový ten autotune, ale jako ten začátek. A ty beaty dělali taky, jako to, jo? Tohle je práce českého DJ Danyho, kterýho zdravíme, beaty říká, že jsou jeho. Jo, jasně, a do toho AI si dal to, ano. To je ale dobrý, to je dobrý. No, lidi byli trošku naštvaný. Romane, kam se na tebe hrabe Nikol? Jak by řekl tuňák, tak to je humus. No Romane, ty hade. Ty hade, to bylo taky ve zrádcích. Tolik kysáků se radovalo, že Italo Brothers nám složili hit. Co se dá dělat? Ale mohli bychom to takhle vypustit do světa, nový single, exkluzivně jenom na Radio Kiss. A potom jim to tam říct v outučku, dejte tu vaší. Zahrajte to. Tu vaší, ne, tady dobrá, tu my hrajeme na Kissu, to my neznáme. Cože? Michaele, je to tvoje. Dobře. Zatím. Děkuju, ahoj, pěkný víkend.